Třetí zastávka Mototechna. Příští zastávka je na Znamení. Jízdenku, prosím. Mototechna, příští zastávka Kájů. Zastávka je na Znamení. Příští zastávka Bucharova. Příští zastávka 0.
Rušlova. Slova, příští zastávka Nové Butovice. Celodenní jízdenku, prosím.
Galerie Butovice. Příští zastávka. Jednu jízdenku, prosím. Nushu.
Hospital. Ovčí hájek. Příští zastávka Malá ohrada. Malá ohrada. Příští zastávka Výškova. Příští zastávka Červeňanského. Hradské náměstí. Hradské náměstí. Příští zastávka Velká ohrada. Velká ohrada. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.